Zdravím vás a vítám u prvního videa, možná nové série, to záleží trošičku na vás, Dračí příběhy. Já jsem Matez, jsem prakticky nevědomý a dneska se malinko odkloníme od toho tradičního, co je na kanále. Je to proto, že jste to vlastně tak trochu chtěli. U novoročního videa jste mi psali, že je zajímavý, když mluvím a občas si zaspíváme, takže tenhle koncept jsem spojil s tím, co se vám líbilo v posledních Splašených akordech a to byla moje písnička Hraničářka. A byl to příběh fantasy, byl to příběh z Dračího doupěte a já jsem tam v diskuzi psal o takové nové sérii, o které jsem kdysi dávno přemýšlel, pak jsem o ní odběhl. Možná to nesouvisí úplně s tím contentem, který tu běžně mám, ale zase si myslím, že je potřeba vymýšlet nové věci, takže to vyzkoušíme, zjistíme, jak se vám to líbí, když se vám to líbí bude, tak rozhodně budeme pokračovat. Jo? Je to trošičku teda na vás, jak moc tohle bude fungovat. Bude se to teda týkat Dračího doupěte, jak už jste asi poznali, podle kontextu, podle rekvizit, který jsem si vzal a podle vlastně celého tohohle úvodního povídání. Ono to malinko souvislost s tím contentem má, jednak samozřejmě se to týká mě, protože já jsem Dračí doupět dlouhá léta hrával a bavilo mě to občas si, když mám příležitost, zahraju ještě doteď. Ale tu původní hru, ta byla prostě specifická a na to se jen tak nezapomíná. A druhá věc je, že pro nevědomýho je Dračí doupě docela dobrá hra, protože k ní vlastně nepotřebujete víc než pár kostek. To je zvuk tohle, že jo, prostě. A to je nostalgie vyloženě. Pár kostek, kus papíru. A kus papíru samozřejmě nenahradit nějakým poznámkovým blokem nebo papírem ve Wordu. S tím se dá poradit, takže pokud máte počítač po ruce, tak může hrát úplně v klidu i nevědomý. A všechno ostatní běží prostě jenom ve vaší fantazii a v interakci s ostatníma hráčima, což je v tomhle ohledu super a myslím si, že je to podnětný a nápaditý a pro nevědomýho celkem dobrý. Já jsem začínal hrát v době, kdy jsem ještě docela viděl, měl jsem malinko takový občas výpadky, ale většinu věcí jsem ukoukal normálně a končil jsem, když už jsem byl vlastně na tom tak jako teď prakticky nevědomý, takže mám i ten vývoj a bylo to zajímavý, mě to tak jako trochu provázelo. Tato série by měla mít vždycky tři části. První bude taková povídací o tom, co se děje v tom Dračím doupěti, jak je lore, dneska začneme samozřejmě úplným úvodem. Druhá budou příběhy postav, který jsme hráli, věcí, které se nám staly. Pokud jste z toho zmatený, počkejte, dostaneme se k tomu. A třetí bude nějaká písnička, právě tematická, kterou jsem k tomu složil, protože jich mám celkem hodně, tak jsem říkal, že je tady zužitkuju. Pokud vás třeba povídání nebaví, klidně si přeskočte dozadu na písničku, mělo by to být všechno i normálně odkapitolovaný, takže teoreticky si můžete pustit jenom to, co vás extra zajímá. Pokud vás třeba nezajímá úplně lore a to, jak se hraje Dračí doupě, protože to znáte, klidně přeskočte na příběh. A ještě když přijde čas, tak možná bych tam vložil takovou mezikapitolku, jako hlášky z naší hry, takové vtipy a zábavné historie, které se nám staly. No a teď už pojďme na to. Dnešní díl, jak už jste poznali z názvu jistě, tak bude o tom, co to vlastně Dračí doupě je, jak vypadalo naše první dobrodružství a písnička se jmenuje Óda pro pána jeskyně. Takže jdem na první část a to je povídání o Dračím doupěti obecně. To je obecně těžký vysvětlit jednoduše, ale já to zkusím fakt stručně jenom v pár krátkých minutách. Je to společenská hra, desková, stolní. Vychází původně z anglického Dungeons and Dragons, což je principiálně stejná hra, jenom se hraje trošku podle jiných pravidel, ale ten princip té hry, hry na hrdiny, jak se říká, nebo RPG, role playing games v angličtině, tak je stejný, protože ty hry původně nejsou počítačový, ale jsou právě stolní. A vychází to z toho, že každý z hráčů až na jednu výjimku si vymyslí postavu, jako kdybyste psali příběh, nějakou povídku o nějaké postavě. Typicky se to odehrává ve fantasy světech různých pseudo-středověkých zemích. I když teoreticky to může být i jinde, může to být ze současnosti, může to být sci-fi, ale nejtypičtější, a v našem případě to tak bylo, je skutečně to fantasy a ty středověký světy malinko protkaný kouzly ve vymyšlených zemích. Vymyslíte si nějakou postavu, můžete vlastně vybírat cokoliv chcete v těch pravidlech, které k tomu jsou, což je mimochodem knížka. Nepředstavujte si 2-3 papíry pravidel, to je opravdu má 120 stránek, možná ještě víc prostě opravdu komplexních pravidel k tomu. Tak je i návod, jsou tam různé rasy, povolání a to je to, co si vybíráte. Vyberete si nějakou rasu z těch klasických fantasy, máme tady samozřejmě lidi, hobity, barbary, elfy a ještě pár dalších. A 5 základních povolání.
A to je válečník, hraničář, alchymista, kouzelník anebo zloděj. No a v závislosti na tomhle si vygenerujete nějaký statistiky, síla, obratnost, odolnost, inteligence, charisma. A z nich vlastně vznikne číselně ten zápis té vaší postavy. To je ale pro tu hru v zásadě druhotný, nebo aspoň pro tu hru, jak jsme ji hráli my, ona se dá hrát mnoha různými způsoby. To, co je důležité, je příběh té postavy, odkud pochází, kde vyrůstala, co má, je z vesnice, z města, je to šlechtic, je to někdo naopak nějaký vyvrhal společnosti z chudiny, je to opravdu nějaký společenský člověk, nebo je to samotář a tak dále a tak dále. A ty vlastnosti, jako kdybyste o ní chtěli psát nějaký příběh, nějakou knížku nebo povídku, v níž by měla být hlavní postavou. Já už jsem mluvil o tom, že moje postava byla elfka, hraničářka jménem Clarina, takže o tom si tady někdy povíme blíž, ale teď jsme se chtěli bavit k tomu, jak to funguje. No, tu postavu dáte dohromady, částečně něco se k tomu nahází kostkama, jak moc budete mít právě té síly obratnosti a dalších věcí. Závisí to trošičku na rase, logicky takový malý mrštní hobiti jsou obratnější než houževnatý odolný trpaslíci, elfové zase bývají chytřejší, protože mají tu moudrost věku a tak dále. Trošičku hraje roli i povolání, samozřejmě bojovník je určitě silnější než zloděj, zloděj je hbitější než alchymista a alchymista je zase odolnější vůči všem těm chemickým věcičkám, než třeba kouzelník, který zase samozřejmě má určitou inteligenci a tak dále. No a to se pomocí složitých pravidel a tabulek přepočítá, nahází a vytvoříte si ten příběh. Odkud postava pochází, proč odešla z domu, proč se vydávala na cesty, a začínáte psát její příběh, to, po čem touží, co chce, čeho chce dosáhnout, jako kdybyste napsali prostě první 2-3 kapitolky té své knížky. A teď se do toho vkládá ten poslední hráč, který tu žádnou postavu nemá, průvodce hrou, pán jeskyně, zkráceně PJ, neptejte se mě, proč se to čte anglicky. PJ je zkrátka pán jeskyně a obecný úzus mezi hráči je říkat mu PJ, přestože vlastně je to česká zkratka. My jsme se to snažili bojkotovat a sabotovat a říkali jsme zásadně PJ, anebo teda vycházeli z anglického Dungeon Master, takže DM, ale nějak to prostě nejde úplně přes pusu a většina hráčů, kdo ví proč, stejně používá tu anglickou výslovnost PJ, přestože jde o českou zkratku. Takže se omlouváme obrozencům a budeme se držet PJ, přestože je to zvláštní. No, je to prostě průvodce hrou, pán jeskyně. Je to někdo, kdo ovládá všechno ostatní. Všechno, co nejsou ty postavy hráčů. Což má všechny ostatní postavy, vymýšlí, jak bude vypadat svět. Zpravidla začíná třeba jednou vesničkou, následně krajem, následně celým státem a třeba i sousedníma státama. Jak se hra prostě rozrůstá. Jsou takový průvodci, kteří si samozřejmě vymyslí všechno předem, popíšou o tom stohy papíru, ale ti znalejší vědí, že je dobrý začínat od malých kousků, protože se taky může stát, že po první hře to hráče přestane bavit a všechna ta práce vyjde zbytečně. Nicméně ten vymýšlí příběh, vymýšlí tu zápletku té knížky. Ale na rozdíl od autora knížky, tam má jednu neznámou a to je to, co budou dělat ty jednotlivé postavy. Protože postavy ovládají hráči, všechno ostatní ovládá průvodce. A v tu chvíli nastává to, že se společně začíná tvořit příběh. Takže průvodce si vymyslí například nějakou zápletku, co se kde děje, nějakou záhadu, kterou je potřeba vyřešit. A hráči se do toho pustí, hledají, řeší, ptají se ostatních postav, zjišťují, používají svoje schopnosti a nějakým způsobem vlastně vytváří společně ten příběh. A cílem tedy není vyhrát a zvítězit, ale vytvořit zajímavý příběh, prožít vlastně příběh postav. Je to interaktivnější než číst knížku, ale zároveň je to blíž knížce než třeba deskovým hrám. Takže takhle nějak vlastně to principiálně funguje. A kostky, které jsou takovým symbolem Dračího doupěte, tak se používají právě k tomu, aby se rozhodlo, kdy se postavám podaří něco, co není úplně jistý. Jo? Ty hráči třeba řeknou, rozdělám oheň, půjdu na bar a objednám si pivo a vrazím někomu jednu mezi oči a tak dále. Pokud je o akce typu objednám si pivo, tak to asi není problém, že postava prostě dojde, objedná si pivo, když je to v hostinci, pivo mají, tak jako není problém. Ale pokud už chce někomu vrazit jednu mezi oči, vylíst na stěnu nebo seslat nějaký kouzlo té magie, která je samozřejmě nevypočítatelná, tak už není zdaleka jistý, že se to podaří a od té doby se vždycky vemou kostky, hodí se s nima podle toho, co padne, podle dovedností postavy, podle toho, jestli to někdo brání, nebrání a spousty dalších pravidel, který se liší systém od systému. Ale ve všech hrách na hrdiny prostě jde o to, že se těma kostkama rozhodne, jestli se to tady povedlo nebo ne, případně jak moc. Může se stát, že někomu přesně natankujete do ciferníku, co jste chtěli. Může se taky stát, že na poslední chvíli uhne a sklouzne to jenom po jeho prostě čele.
Nebo taky se vám může bránit a místo toho, aby dostal do ciferníku, tak uhne a vrátí vám jednu do břicha. Můžete je vyšplhat na nějakou příkrou stěnu a po skále. Může se taky stát, že to na vás bude moc a nevyškrábete se ani první metr. A taky se může stát, že vlezete do půlky a tam vám pod jednou noha spadnete. Prostě to už záleží tak trochu na štěstí, na kostkách a na tom, jak moc jsou ty postavy dovedný. Čím víc toho prožijí, tím víc podle pravidel samozřejmě získává další zkušenosti, další dovednosti, umějí toho víc a spíš se jim stane, že neselžou, ale do tím těžších situací se dostávají. A takhle ta hra putuje, hraje se, často se sejde a hraje se několik hodin a pak se to přeruší, pokračuje se jindy. A hra může trvat i několik let, takže od neskušených lidíček, který vyrazili ze svých rodných vesnic na roztřesených nohou a utíkali před každým nebezpečím, se stanou ti mocní superhrdinové, kteří nakonec můžou zachraňovat svět, když to dobře vyjde a přežijou všechny ty úklady, které tam mezi tím jsou. No a takhle se prostě hraje, hází sbíry zkušenosti a tak nějak to v zásadě funguje a plyne. No. Já vzpomínám právě na svou první hru, kde jsem hrál hraničářku jménem Clarina, elfku, takový dobrotisko. Původní základ byl vytvořit takovou naivní mladou holku, která vylezla z vesnice, byl to takový Robin Hood v sukni. Taková prostě strašně dobrá a hodná. Moji společníci v družině mi z legrace říkali mi z dobré přesvědčení. Ale samozřejmě ne vždycky úplně podle pravidel, že jo? Robin Hood taky bohatým bral a to nebylo úplně podle pravidel, prostě podle takového toho vnitřního kompasu. A to je na té postavě to zajímavé, jinak samozřejmě jasně, že jako hraničářka uměla trošku střílet z luku, uměla stopovat a takový ty přežití v přírodě a vyzná se ve zvířatech a tak dále. Ale to už jsou takové ty dovednosti, které jsou důležité pro to vyhodnocování, protože samozřejmě pokud je někdo z města a bude to zlodíček, tak bude mít úplně jinou sadu dovedností. Ale v zásadě se to prostě takhle nějak odehrávalo. No a teď už se můžeme možná dostat pomalu k tomu, když už víme, jak to dračí doupě funguje, jak vypadal náš úplně první příběh, naše úplně první dobrodružství, když se celá naše družinka sešla. Nás totiž bylo 6. 5 postav a jeden průvodce. A jak to všechno začalo, bylo celkem zajímavý. Pojďme si povyprávět takovou povídku, příběh, který z toho vlastně nakonec vznikl. Všechno to začalo v hostinci u cesty. Byl to zájezdní hostinec u jedné cesty nedaleko hlavního města země, kde se jednoho rána objevil zoufalý vesničan. Byl úplně nepřičetný, vyděšený, že na jejich vesnici zautočilo strašidlo a scháděl kohokoliv, kdo by jim potřeboval pomoct. Jen tak mimochodem, pokud někdo z vás tohle ten úvod trošičku zná, nedivte se. V pravidlech dračího doupě je jedno vzorové dobrodružství a přesně s ním jsme začínali. Ano, je to ono dobrodružství o Sirdarovi. Takže pokud náhodou dračí doupě znáte, tak to je přesně ono. A našich 5 postav se tam ocitlo tak trošičku náhodou. Byli tam už od večera předtím. Každý tam přivedlo něco jiného a vůbec se tou dobou neznali. Jedno měli ale docela společný. Všichni byli na cestách, většina z nich na útěku a všichni byli bez jediný vendry. Měli pár věcí, které někde pozbírali, většinou byli hladoví a měli posledních pár drobných po kapsách. Takže když vesničan slíbil, že jim dá něco k jídlu, co unesou a samozřejmě něco málo zlata, co vesnice dá dohromady, tak pokud jim od toho ducha pomůžou, tak jim tohle všechno nabídnou. Což v zásadě ani jedna z postav nechtěla odmítnout, přestože někteří z nich si hráli na bohatší, než ve skutečnosti byli, a tak s ním vyrazili. Udělíme jen drobnou odbočku, protože jednotlivým postavám se ještě v dalším povídání určitě budeme věnovat. Ale kdo tam všechno byl? Už jsem zmiňoval elfku, hraničářku Clarinu. A mimo jiné tam byl taky malý hobbit, půlčík nebo prostě taková ta drobná kudrnatá rasa s chlupatýma nožkama, kterou znáte z Pána prstenů. Jmenoval se Mupim. Byl to takový pobuda z vesnice a uměl kde co, co není možná úplně legální, ale byl poměrně na začátku své temné kariéry, spíš takový lotr a tulák. Dále tam byl alchymista Vincent van Fock. No, alchymista je možná vzněšenější než to, co tou dobou byl. Mastičkář, který umí namíchat pár drobných omamných látek a pár drobných léčivých věciček, ale potřeba by to ucelit, potřeba by někde studovat a na to potřeboval samozřejmě nějaký peníze. Pak tam byl elf, válečník, bojovník Rafael, zvaný také Šedý vlk ze starého rodu elfů. Zamlklý chlapík, který vždy drží slovo, ale jinak poměrně tvrdák, který sobě jen tak nedá informace nadarmo.
A poslední byl kouzelníček, takový uteklý učedník, řekněme, o jeho historii se taky budeme ještě bavit, Edward, pocházejícího z dalekého města na severu, zvaného Aurelio. A ten se sice tvářil, jakože je vznešený a že má hodně peněz, ale ve skutečnosti na tom byl tak nějak jako všichni ostatní. U Edwarda nikdy nevíte, na čem jste a nikdy nevíte, co z něj vypadne a vždycky, vždycky vás dovede překvapit, jak se v našem povídání ještě konec konců ukáže. Takže těchto pět se vydalo s naším vesničanem na cestu a první překážka je potkala už ještě dřív, než do té vesnice došli. Byli to dva vlci, kteří na ně vystartovali a zaútočili. Nemusíme říkat, že začínající hrdinové se s nimi celkem obstojně poradili a přemohli vlky, ale hraničářce Klani na tom přišlo něco divného. Když zkoumala těla vlků, který je napadly, tak jí bylo divný, že jsou zdraví, živení a rozhodně by jen tak nezaútočili na skupinu lidí. Trošku jí to dotralo hlavou, ale nikdo jí k tomu bohužel nic neřekl a faktem bylo, že je prostě napadli. Tak se bránili a šli dál. Nicméně vrtal hlavou jí to nepřestal. Došli do vesnice, kde jim vesničan blíž popsal to, co se tam děje. Každý úplněk dělají rituál, kdy rozhazují magické kvítí pod čarovným dubem, který stojí na kopci za vesnicí. Žaludy na dubu se rozsvítí a vesnici pak je nakloněno veškeré božstvo a mají hojnou velkou úrodu a drží se jich všechno zlé pryč, takže tenhle rituál pravidelně opakují. Při posledním úplňku se ale stalo, že místo, aby začaly žaludy svítit, ozval se hlasitý smích, děsivý, ze kterého běhal mráz po zádech a objevilo se strašidlo, které začalo drancovat vesnici a od té doby se objevuje každou noc. Samozřejmě, že naši dobrodruzi se doptávali, co a jak se děje. Strašidlo bylo takové zvláštní poloprůhledné cosi, jen koule nějakého prachu, spíš než něco, co by mělo jasný tvar. Nedalo se s ním bojovat, nemělo žádné tělo, které by šlo zasáhnout a ničilo všechno kolem. Nikoho sice nezabilo, ale všichni vesničani se bojáli, že je to jenom otázka času. A tak se naše partička, zatím stále ještě poměrně neznámých a navzájem nepoznaných dobrodruhů, vydala se potom samozřejmě něco zapátrat, protože aby dostali peníze, museli nejdřív odvíst nějakou práci. Na kopci za vesnicí byl skutečně starý košatý dub. Válečník Rafael vylezl do jeho koruny, ale byť malinko zaváhal, nakonec tvrdil, že tam nic zajímavého není. Co bylo ale zajímavé, že žaludy, pro který původně šel, zapomněl načesat. Než se ho na to ale stihli zeptat, zavrávoral, omdlel a byl bez sebe. Skupinka trošku hledala, než našla, že kolem je taková čerstvě vykopaná hlína a zrovna vedle ní Rafael padnul. Klarina ho odtáhla stranou a snažila se ho křísit, zatímco ostatní opatrně hlínu vykopali a zjistili, že pod ní je jakýsi mechanismus a cosi a že se jim u toho všem dělá nevolno. Inu, kouzelník Edward, vymyslel řešení. Zamával rukama, zahulal pár svých zaklínadel, v ruce se mu objevila hruška. Obyčejná, malá hruška má slovka. Podal jí alchymistovi Vincentovi, ten otrhl stopku, hodil hrušku do jámy, ozval se velká rána a výbuch a když se přiblížili k jámě, byly tam už jen střepy, pár třísek a vytěkávající cosi. Alchymista Vincent zjistil, že to bylo nějaké uspávadlo a naštěstí došel k závěru, že Rafael by se měl probrat. To ovšem nebránil ani jemu, aby společně se zlodíčkem Upimem probrali Rafaelovu tornu navzdory protestům někomu dalšího z družiny. Našli tam podivnou krabičku s vyřezanými ústy. Rafael trošku prskal, že se mu hrabali ve věcech, ale pak musel přiznat, že to skutečně je krabička, kterou našel nahoře v koruně dubu. Nicméně byla to dřevěná krabička, vyřezaná ústa. Vincent jí dokonce políbil, ale nic se nestalo a čelil pouze výsměškům družiny, i jestli čekal princeznu. Nakonec zjistili, že nevědí, co to je, nešla rozbít, nešla otevřít. No a tak strávili odpoledne ve vesnici, povídali si s vesničany, snažili se zjistit víc. Promluvili si i se zdejším chlapcem, který byl rád, že chtějí zachránit. Říkal, že se chodí často hrát, různě okolo. Ale družinku to zas až tak nebralo a počkali do noci. Připravili se na souboj se strašidlem na kraji vesnice, dokonce jim šel pomoct zdejší hraničář, který vesnici ochraňoval, ale doteďka bohužel nedokázal nic vypátrat. Ozval se strašlivý smích a jekot, ale ne od dubu. Z torny jednoho z nich zjistili, že jde právě z té krabičky, kterou našli.
Inu, začínající dobrodruhy nenapalo nedolo nic generálnějšího, než spálíme krabičku, strašidlo nepřijde. Rozdělali oheň, ale než stihla krabička chytit, strašidlo přišlo. A nepřišlo z krabičky, ale přišlo stejně od dubu na kopci. Začalo likvidovat vesnici a dokonce vtáhlo Mupima a částečně i Vincenta do sebe a snažilo se je udusit, což bylo docela děsivý. Družina se marně snažila s ním bojovat, nefungovalo nic, nefungovalo střílet, nefungovalo snažit se spálit to pochodní, rozehnat to. Zkrátka pokusili se vytáhnout alespoň vědro na laně ze studny s rumpálem a vytáhnout své kamarády pryč. Ty se naštěstí dostali pryč sami a tak kouzelník vymyslel geniální věc. Vyvolal další hrušku, vložil ji do kýble, kýbl opatrně roztočil nad hlavou, hodil ho po strašidlu a když byl kýbl uvnitř strašidla, škubl za lano, zastavil kýbl, hruška vrazila do dna, vybuchla a doufal, že to rozmetá strašidlo na kusy. Bohužel ne. Strašidlo ale bylo vyděšený a odletělo pryč. Začalo zdrhat, prchat a zmizelo kamsi do lesa. A tak ho družina vystopovala až ke skále, o který mimochodem mluvil ten malý chlapeček, ale nikdo si toho do té doby nevšiml. Díky hraničářce dokázali stopovat stopu z přeházených větviček až v místě, kde stopa mizela a byla tam veliká skála, do které vedla jenom malá dírka. Velká asi tak takhle. Zkrátka na pár dlaní šířky. Přemýšleli, jak by tam mohli strašidlo následovat a tu pomohl alchymista Vincent, který po pár minutách namíchal nějaký dryák, lokl si ho, zmenšil se asi tak do velikosti všem pokutníky a vklouzl dovnitř. Tehdy všem došlo, že vlastně neví, jak vyleze zpátky. A tak se Rafael vydal rychle zpátky do vesnice, odříznout vědro a přinést lano. Byl to silný bojovník, rychlý běžec a tak se mu to podařilo včas, aby Vincenta vytáhli. Jenže cestou zaslechl, jak se ve vesnici nějaký cizinci baví o nich, hledají je a taky slyšel jméno Sirdar. Neměl čas, protože se bál, aby lektvar nepřestal působit, ale teď to chtěl prozkoumat a tak se družina rozdělila. Klarina s Rafaelem vyrazili do vesnice a tam zjistili, že po nich skutečně pátrá skupina nějakých banditů, lapků. Měli na sobě kožený zbroje, meče a nevypadali přátelsky. Naštěstí si jich nevšimli, takže se stáhli na kraj lesa a nastražili past. Rozdělali světlo, pár lapků se přišlo podívat, Rafael s Klarinou je rychle přemohli a když to viděl zbytek, tak utek. Zjistili, že skutečně jakýsi Sirdar, Kudu, který vesnicí kdysi procházel, ne tak dávno, pár týdnů zpátky, najal na to, aby si jich zbavil. Chtěli je dokonce zabít, což bylo poněkud děsivé. A vypadalo to, že Sirdar opravdu nechce, aby ho někdo vypátral. Mělo všem smůlu, protože zbytek družiny mezi tím našel díky Vincentovi tajný vchod do jeskyně. A podařilo se jim prosekat houštím a spustit se do jeskynního komplexu, které evidentně někdo obýval. Jistě, modří už vědí, byl to náš známý Kuduk Sirdar, kterého tam taky potkali. Kuduk je taková malá rasa, takový kříženec hobita s trpaslíkem, mají bílou pleť, jsou houževnatí jako trpaslíci, ale o dost hbitější než oni. A tenhle ten Kuduk byl alchymistou. Tvrdil jim, že tady dělá experimenty tak, aby nikoho nerušil a aby neohrozil vesničany, ale když se začali vyptávat na strašidla, nejistěl, zaváhal a nakonec se pokusil dát na útěk. Družinka ho nicméně dohnala, chytila a on se přiznal, že to strašidlo je ve skutečnosti vzdušný elementál zvaný Silfa, kterého vyvolává proto, aby vesničani nechali dub na pokoji, protože z jeho žaludu destiluje magickou energii, s jejíž pomocí připravuje alchymistické věcičky. Družina ho nakonec donutila udělat to, aby vyvolal strašidlo ještě jednou, nechal předvést před vesničany divadlo, skupinka mohla tu Silfu zahnat a vybrat si od vesničanů odměnu a pak ho nechali jít s tím, že se nikdy nevrátí zpátky. Mupim a spol samozřejmě nezapomněli dostatečně vyrabovat jeho jeskyni od toho, co v ní bylo. No a tak se stalo, že strašidlo úspěšně zahnali, dostali svou odměnu a během dobrodružství se našich pět dobrodruhů poměrně dobře poznalo. Čtyři z nich se vydali do nedalekého hlavního města země, aby tam svoje zkušenosti zúročili, našli si mistry, u kterých by se trošku vyučili a posunuli svoje dovednosti dál. Jedině Klarina zůstala u mistra hned ve vesnici, jelikož hraničář se rozhodl, že ji přijme do učení. No a dohodli se, že za nějakou dobu se sejdou a vymyslí něco dalšího, jak by mohli přijít k dalším prostředkům, protože každý je z nějakého důvodu potřeboval, každý po něčem toužil, každý potřeboval něco vyřešit. A to zadarmo úplně nejde. A když to takhle jednoduše fungovalo doteď, rozhodli se, že příště to bude fungovat taky.
Jak vidíte, tak takovýhle příběhy jdou splétat právě z toho, když hráči vymýšlí věci, které někdy třeba průvodce ani neočekává, jako třeba hruška v kýbli, nebo nějaké další věci. Samozřejmě, že zmenšovací lektvar a podobné věci, s tím průvodce počítat mohl. Spálení krabičky, jasně, někdy by to šlo, někdy ne. V počítačové hře by vám to možná nedovolilo. No a tohle je právě to kouzelný, z čeho pak vznikají vtipné situace a zajímavé hlášky. Někdy už z přípravy hry. Jako když jsem se tenkrát neprozřetelně zeptal, jestli když mám krátký meč, mám na ten meč taky nějakou pochvu. Průvodce po mně hodil zamyšlený pohled a ten pubertální for zůstal bez odezvy. Ostatní se ovšem mohli potrhat smíchy. Nutno podotknout, že tenkrát nám bylo nějakých 17-18, něco takového. No ale hrát prostě někoho jinýho je zábavný, můžete se vžít do cizí role, do cizí kůže, riskovat cizí kůže konec konců, což je jednodušší, a zažívat spoustu zajímavých věcí. Někdy pomůže i to, že máte deník psaný ručně, jako náš válečník, když v hospodě tehdy prohlásil, sednu do kouta a zapálím si dýmku. Průvodce se tak podrbal a říkal, ty máš dýmku? Já se nespomínám, že bys něco takového měl. Se tak podíval do toho deníku a říkal, a jo, pardon, to je dýka. No a jiné podobné hlášky, jako když průvodce chystá svoje dobrodružství a ptá se kouzelníka, ty hele, kolik máš vlastně životů? Ten se tak zamyslel a říká, já nevím, teď bez deníku nějakých 18, 19. Ten si udělal nějakou poznámku do svých poznámek dobrodružství a prohlásil, dobře, takže 3 šestistěný kostky na tu past. No a hned nám všem přeběhl mráz po zádech. Takže zkrátka dobře, tyhle nebezpečí, s kterýma se musíte potýkat, jsou právě to dobrodružný a heroický a vznikají z toho vtipný hlášky podobného stylu. Moc jich nemám na tyhle, takže dnešní sekce hlášek byla takhle krátká, ale věřím tomu, že pokud se vám to bude líbit, pokud budete chtít další vyprávění, budete chtít vidět, jak se to s našima postavama odehrálo dál, do čeho se zapletli a co náš průvodce vymyslel, jak je spojit, sjednotit, dát jim společného nepřítele a společný cíl, a poskládat, slyšet její historii, odkud která pocházela a co měla na mysli, tak tam dejte palec, nazdílejte to, aby to mělo dostatek zhlédnutí a pokud to bude mít dostatečný úspěch, zkusíme dát třeba druhý, třetí díl, kdo ví, třeba se i dostaneme k tomu, co se dělo ve světě, k rasovým válkám, k magickým experimentům a velkým mocným artefaktům, které nakonec musely být sjednoceny, pozbírány a s jejich pomocí musel být buď zničen, anebo zachráněn svět. No, bylo to ještě velký. Začínalo nás 5 hráčů a 1 průvodce, končilo nás už míň. Pár hráčů se různě vyměnilo, postavy přibývaly, ubývaly. Ale někteří z nás to dotáhli až do konce a po nějakých 9 letech hraní to skutečně bylo zajímavý, takže je to na vás. Palce, komentáře za zhlídnutí a dáme další díl. A třeba vás naláká ještě písnička. Už víte, jak Kudrčí doupě vypadá, takže teď si dáme ódu na pána jeskyně, kterou jsem složil poté, co jsem vymyslel několik písniček na naše jednotlivé postavy, které se tu můžete doslechnout, pokud budou další díly. A bylo mi líto, že náš pán jeskyně žádnou vlastně nemá. A tak božstvo, které žije v bájné 13. sféře, bylo potřeba uctít taky nějakou písní. A vymyslel jsem žalm, ódu, vyberte si. Tuším, že se to jmenuje žalm, ale žalm to ve skutečnosti není. Je to žalm, který jsem si složil úplně sám. Děkuju za shlídnutí, doufám, že si písničku užijete. A pokud bude úspěch, tak u nějakého dalšího videa tohoto typu nebo u jiných videí na mém kanále na viděnou. A teď už písnička pro našeho DJ. Světem ty vládneš, o mocný bože, 13. sféra je prý tvé lože, ať jsou tvé kostky pokaždé šťastné, na tvých karesítkách život náš vázne, lůtu ať máme vždy plné pěsti, elfy a hobita požehnej štěstím. Xylofon v chrámu, ať rozezní tóny. I my teď klekáme, nechť znějí zvony. O pane náš, požehnej zbraně, kdo nešel trefit, tať platí raněj. O pane náš, požehnej magi, ať lítaj blesky a hrušky taky.
O pane náš, požehnej kapsy, ať je v nich zlato v městě i na vsi. O pane náš, požehnej stopy, ať vždycky najdem, kdo kde co tropí. O pane náš, požehnej sílu, ať můžem přiložit svou ruku k dílu. O pane náš, požehnej bytost, když s námi nestvůry nemají lítost. O pane náš, požehnej tělo, kdyby snad se jeden poprat se mělo. Požehnej myslo a požehnej krásu, ať najde moudrost, lásku a spásu. O pane náš, měj s námi nervy, pro naše hlouposti vlasy si nervy. O pane náš, měj s námi soucit, zruš čtyři šestky po sobě jdoucí. O pane náš, měj expy nešetři, sám nejlíp víš, kam daj se vetřít. O pane náš, chraň nás jak běžně, bude zas sranda na příští sešně. Světem ty vládneš, o mocný Bože, 13. sféra je prý tvé lože. Ať jsou tvé kostky po každé šťastné, na tvých karesítkách život náš vázne. Lutu ať máme vždy plné pěsti, elfy a hobita požehnej štěstím. Xylofon v chrámu ať rozezní tóny, i my teď klekáme, nechť znějí zvony.